Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Vanishing of Ethan Carter. Našli jsme vránu. Proskoumáme vránu. Ptáček někoho zabil. Vezmeme si ho. Je to důkaz. Důkaz, který použijeme u soudu. Proskoumat. Proskoumáme to. Co to je? Krev. Stopy násilí. Několik odlišných otisků bot. To je docela specifická rada. Žádná krvavá stopa, zabitý oběť, poraněný. Krvavá stopa. Ještě mi to někde ukazuje, že mám něco prozkoumat? Asi ne. Že by tady vstali mrtví z hrobu? Zřejmě ne. Co se tady... Tyjo, doufám, že to zase nebudu muset dávat po pořadě. Co se kde stalo? No. Evidentně někdo napatlal něco krví, to je jasný, dobře. Někdo tam udělal velkou louži z krve, to je jasný. A máme krvavou ránu, to je taky jasný. Takže krvavou ránou někdo udělal ránu, ze který tekla krev. A krví někdo něco tady namaloval. To jsme na to přišli. Detektiv Z je na stopě. Vrána. Je, tam jsou dvě, aha, ono to nebylo vidět pořádně, tam jsou dvě, dobře, zatáhnout, já nechci zatáhnout. To bude svítit asi, ne, nebo nebude svítit, to vypadá, že to bude svítit. Wow, shit, mrtvola. No, upřímně, našli jsme mrtvolu Travise, nenašli jsme Ethana, nenašli jsme Straydu, nenašli jsme mámu, nenašli jsme dědu. Takže typujeme dědu? To je Strayda. Příčina smrti? Já si myslím, že to ta je, že to rána v hrudi? Spíš vrána v hrudi, ne? Rána v obličeji, mělká, minimální krvácení. Rána na zádech, jediný útočník, více útočníků? Dotknout se. Ještě ne. Ještě musíme něco prozkoumat. Prozkoumáme vránu. To je ale hezký. Zabavuje se, je to důkazní materiál. Můžeme prozkoumat už. To by bylo asi moc logický, co? Co se tady píše? Amec van der Griff. Quat denuo cocamus. Kokamus, já už nevím, jak se to vyslovuje, ta latina. To jsem, kdy jsi se to učil, jak se vyslovuje. No spíš, jak se to čte. A zde leží moje milovaná manželka, Amec van der Griff. Bych to teoreticky mohl rychle vygooglit, ale nechce se mi. Dobře, tady, hele, tady je znamení vrány, okej. Okay. Pařád. Musíme ještě něco najít, evidentně, protože když zatáhneme, tak se nic už nestane. Protože nám to neukazuje celý příběh. A ona nám to zase ukáže celou tu věc a my musíme přijít ještě na něco, nějakou stopu ještě musíme najít, abychom dostali celý obrázek. Máme petrolejku. Já mám takový pocit, že to bude tohle asi. To vypadá jako, že by to mohlo být ono. Tady trošku někdo asi nemá rád vrány. Nebo co to je? Kartáž vidro mrtvé vrány. Jo, jsou to fakt mrtvý vrány, myslím, že to zase ty sochy. Rituální krev jako barva. Zabité vrány je rozřezané dýkou, skalpelem. Dýka. Umístit. Že by Strayda magořil, podřezával tady vrány na nějaký rituál a někdo ho kuchnul. Počkej, jak tam bylo, sakra? Proč nemůžu prozkoumat, nebo proč nemám někde uložený ty věci z toho prozkoumání? Tam bylo, já jsem to nestíhal všechno, tam bylo rána na hlavě, že jo? A to bude rána petrolejkou, protože tam má rozbitý
Tam má rozbitou tu nádržku. No to sklo tam. OK, a jsme tam. Jsme tam a opět... To je zajímavější tohle už, protože tohle nevím, jak to má vypadat. Pět jich je, jo? Pět jich je. Jedna bude u petrolejky. Oh, jedna je tady. Jedna je tady. Jedna je tamhle. Jedna je tamhle, co je tamhle? Oh. Mamka, taťka a strejda. To je petrolejka ještě v pohodě, tady už není v pohodě, co je tady? Tady další. Taťka, mamka. Mamka, Travis. Ne, přehrávalo se minule náhodou. Ta scénka vždycky z té vize minule, že když jsem to k tomu přišel, že se to přehrávalo. Tak je pocit, že jo? Uvidíme. OK. Kdo to je? Taťka a strejda. Jo. Takže taťka napadl strejdu, mamka ho kuchla. Sakra. A ještě tady jedna. Je kuchnutej? Není kuchnutej. Tak. Pořadí. Co se tady stalo? A co tady dělá Travis, sakra? Najednou. S Travisem jde prostě někam do lesa. Můžu zrušit, kdybych mohl zrušit pořadí, bylo by to lepší. Protože, nevím, zkusíme to dát jako pětku. Evidentně ta... Tady nehrálo vůbec roli tohle. To tady furt maj. To tady ho killne. Tohle teda nemůže být... Tohle nemůže být... Killnutí musí být až nakonec, že? Nebo předposlední věc. Přijde, že tohle to tady nic není, co by naznačovalo... Že by jako šla někam na vejlet a všimla si, že se tam něco děje. Někam šli s Travisem, všimli si, že se něco děje. Jenže tady už nemá lucernu. Je to, ona má všude má lucernu, jenom tady najednou nemá lucernu. Proč tady najednou nemá? Nebo petrolejku, proč najednou nemá? Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, je jich tam pět, dobře. Tím pádem to je první věc, že jo? Co se stalo? První nebo poslední? První nebo poslední, ale petrolejka byla v kostele. Ale byla tady původně, tam byla zahozená, tady byla umístěná, takže tohle je první záležitost. Takhle. Tohle teda dost možná bude až jako fakt poslední věc. Tady ji neměla. Tady si ji vzala. Vyškrtala to tady, zapálila to tady, naplnila to tady. Teďka co tady s tímhle? Přistihli ho, jak něco dělá. Seřvali ho.
Tento nevydržel. A dohádali se až sem a tady ho kuchnuli. Je divný. Vyzkoušíme to. Tam to teda nakonec. Přistihli ho. Dvojka. Trojka. Ej, to je divný. A nějaký pofidérní. Čtyřka. Výjev. Chad is putting our boy in that crypt. Oh! Giving him to the sleeper. Ah, strejda ho zazdíl. Nebo chce zazdít. Dobře. Jasně. Takže se dohodli na tom. Nebo zjistili, co se teda děje. Jo, snažili se ho přemluvit. Oh, i ten ho bodnul, OK. Nečekané. Chad, let me see it. Get the hell away from me. Jo, byl naštvaný. Dale je slaboch. Takže to je její brácha. OK. Ne. Aha. Oni jsou bráchové. Ona ho zabila teda. A ten Travis tam je úplně takovej strašně mimo. Ethan teda utekl. A oni ho pak šli hledat s Travisem. Oh, musíme sledovat brány. Tak jsme to nakonec asi udělali správně? Že by? Jako dává to celkem smysl, tak možná to může být asi. It's not right. Ethan's our boy. Dad, I need to get into the mine. What? Do dolu. Oh shit, do dolu. Já nechci jít do dolu. I don't have it. I guess we'll use the tunnel near the gate. Just keep mom away from me, all right? She's sick. You're all sick. OK. Klíč. Klíč a tunel u brány. Spač nesmí spát. Ethan se zasupil. Mhm, mhm. Jo, přesně tak. Něco se dostalo ven. Oh, shit. Aha, tak to jsem nakonec vyřešil správně. Dobře. Asi půjdeme stejně jako šli oni. Jenže oni šli do zdi, to je ten problém, tady nic není. Oni šli sem. Zeď, úžasný. To aspoň mohli jako nasměrovat trošku někam jinam, ale budíš. Takže jdu dolů. Šachta. U brány, nebo co to povídal Ethan, a nebo klíč do dolů, tady je nějaká cesta, vypadá to stezka nějaká. Furt si říkám, co je tam dole, jak jsme nešli tou spodní cestou, co se tam nachází. Tam by se taky mohlo něco zajímavého dít. Ta otázka, jestli to je ten typ hry, ve který jako člověk projde úplně všechno, na poprvý. Což pochybuju. A nebo jako takhle, všechno. Jestli ho to provede všema hlavníma bodama té hry, anebo jestliže, když se vydám vlevo, no tak prostě prošvinu všechno, co bylo vpravo. Že nemůžu jakoby za jednu hru vidět úplně komplet vše, co tady je. Asi ne, tady to vypadá, že se sem nedá jít, tak nic. Koukám, jestli nejsou někde vrány, protože evidentně ty vrány letěly za Ethanem, tak kdybychom viděli vrány, tak aspoň víme kam.
Víme směr. Sakra, ale to je tak super tohle. A. Ještě kdyby si tak ty mraky hejbali tamhle. Má to sice jako jenom background, že jo, obrázek, ale... Tří krásu, kdyby se to hýbalo, tak by to bylo super. Jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. No, nevím, jestli najdeme vstup. Co mají mrtví na srdci? Byli byste překvapení tím, jak málo toho vědí. Mrtví neumí vysvětlit, co to znamená být mrtví. Scházejí po schodech, které jim mizejí pod nohama a míří na nějakou prozářenou mítinu vzpomínek, na kterou nikdy nedojdou. A že bychom se dostávali dolů. Krása, krása, krása. To jsme se prošli, taková hezká procházka. Tady někde bude vstup do dolů asi. Musíme jít pod horu, že jo, aby jsme vstoupili do dolů. No, teď zase jako tudy má, anebo tudy má. Vezmeme to tudy má. A teďka, tudy nebo tudy. Já chci všechno. Já dobře po druhý to hrát asi nebudu. Chci všechno najednou. Jo, a jsme dole. Jsme dole. A tam to vypadalo jako brána. Tak to je možná to, o čem Ethan mluvil. Protože to fakt vypadalo jako brána, jak jsme na to koukali. Z dálky taky možný, že tady je vstup do toho dolu. Tam jsme přišli. Tak jdeme dál. Běžíme, běžíme. Jo, jo, to vypadá jako brána. Ale nevypadá to, že by to byl vstup do dolu. Neříkejte, že nahoře někde bude nějaký klíč pitomej, který jsem zapomněl. Turistická stezka. Musíme se držet po modrý nebo po červený. A ah, tady ještě jedna brána, ok. I've stepped through too many portals, been prison in too many worlds simultaneously. Bits and pieces of me stay on the other side, waiting. Whenever I return, I bring parts of those worlds back. Do you know what ghosts are? They're sad, evicted things. Memories without homes. To je velice pozitivní a optimistický přístup. A zkusím ještě projít, jestli nám něco neřekne třeba. Že to jsou vždycky místa na té mapě, které jsou, které se aktivují. Vypadá to, že ne, tak musíme běžet zpátky, no. Nekecali, když říkali, že to je Walking Simulator. Částečně aspoň. Aspoň, že člověk může běhat, ty bláho. Představte si, kdyby jsme mohli jenom chodit. To bychom se museli celý díl kochat tou krásnou grafikou. Tou přenádhernou, perfektně optimalizovanou grafikou. Až si říkám, že to je jediná nebo jedna z mála her za poslední dobu, která mi drží 60 fps. Krásně, bez problémů. A já ji natáčím ve 30 fps. Hele, my se tam něco máme. Vstoupit. Už se blížíme. Tady něco? Ne. Támhle máme vstup do dolů. Jo, to bude krása, to bude hezký, to se na to už moc těším, ty bláho. Možná bych to nechal na druhou, na další epizodu asi, ale ještě je brzo. Pojďme se podívat semhlec.
Tože. Nastoupit. Vstoupit. Nastoupit. Počkej. Jo, tak jo, no. Tam nechci. Nastoupit do jeskyně, jo. OK. Uloženo. Krása. Tak tady to bude asi zajímavé. Tady nás nečeká nic hezkého. Sakra. Jo, to je ta brána, kterou jsme... který potřebujeme klíč, že jo. A někdo chtěl, aby to bylo zavřený asi. Tak jo. Máme něco vůbec? Nemáme nic, že jo. Asi nic ani nepotřebujeme. Tam bylo něco? Nebo tam náhodou něco jako prozkoumat? Nebo takhle? Krásný. Krásný. Doleva či doprava. Říká se, že 80% lidí se podvědomě vydává doprava, protože jsou praváci. Tak půjdeme doleva. Uvidíme, co nás čeká. Ne. Oh, fuck. Co tady vykopali ty magoři? Vidlácký. Vykopali nějakýho démona, ne? Starověkýho. Dolů. Já nechci dolů. Proč musím dolů? Proč musíme dolů? Proč nemůžeme jít nahoru? Proč nemůžeme jít ven? To je jako hluboko docela, hele. To není úplně jako... Jo, to je docela hluboko. Beniky, Beniky, kliky B. Slepá ulička. OK. Předpokládám, že tohle bude taky slepá ulička. OK. Tak nic, tak jdeme. Tohle taky slepá ulička? Padá, že asi ne. Jít ne! Jseš tady? Jít ne! Alo? Jít ne! To jsou slepý uličky. Koukám, že to mají skopírovaný ten aset. Jedno dlouhý prkno mírně doprava, jedno rovný, jedno mírně doprava, jedno rovný. To levý prkno je kratší a pak jsou tam dvě přelomení prkna. Jo. A i balvan je tamhle stejný, to je úplně stejný aset. Skopírovaný CTRL-C, CTRL-V, proč ne? Ale aspoň víme, že to je slepá ulička, že tam nic není. Sakra, hudba. To je dobrý. To je dobrý. Koleje. Hele, přijel jsem ten motoráček určitě. To je, ten vrah byl motoráček. Vrahem je motoráček, posedl ho démon. Já asi nebudu chodit po kolejích. On tady vyjede nějaký splašený důlní vozík a... přejede mě ještě. Dá se tady něco dělat? Tamhle vypadá, že by mohlo jít něco s tímhle dělat.
Jo, my pojedeme ještě... Ne, do vody nejdu, nesnáším... Ne. Mamča. Čau, mamčo. Vylomený zámek zvenčí. Oběť utunula, byla už mrtvá, žila ještě? Dotknout se. To nemůžeme, no jasně, my jsme nic neprozkoumali tady. Budeme muset ještě hodně prozkoumávat. Krumpáče. Stojan na krumpáče, díky, to jsem prázdné místo. Ano, jeden krumpáč chybí, okay. Krumpáč. Kde máme krumpáč? Jo, ve tmě, okej. Okay. Jo, to vypadá docela, jo, tma. Aha. Jo, takovou tmu už jsem viděl někde. V noci myslím, že. Jo, v noci, jo. Dobře. Tak to jo. Fuck. Nebyl hledat krumpáč. Něco tady? Jak to tak znám, tak budeme muset objevit tak 4-5 věcí, než se zpřístupní to tělo. Důlní vozík. Není na něm krev. Nastoupit. Ale můžeme jet. Můžeme jet tady ty 3 metry. 5 metrů. Projet se. Proč se tady neuvolnili, jsme si mohli zajezdit, ty kráso. A my jsme si moc nezajezdili. A zajezdili bychom jeli sem a pak dali zpátečku, přehodili koleje. Jo, tady to vypadá docela povědomně. Takové... Ty vole, takové potemnělé. Plně hrozně se mi sem chce. Doufám, že tam bude obrovský nápis prozkoumat. Protože já ten krumpáč fakt jako moc nevidím. A navíc... Může být všude. Takže tohle všechno CTRL-V, ty skály. Jsou ženy stejný. Krumpáč, kde pak seš? Haló. Můžeme vzít jiný krumpáč z toho stojanu a předstírat, že to byl on. Budeme si hledat úplně nějakou nejčernější tmu. Ty kráso. Já jenom čekám, že mě to jako praští do očí, ten krumpáč. Ne jako bude doslovně, ale že... ta hřídel, tam byl taky nápis, že ho vzít nebo prozkoumat nebo něco. Že by tady? Proč by to bylo tady, ale? To dává smysl. Proč by to bylo ale takhle daleko? Kdo tím, co sleduje? Kromě toho, že chce natáhnout tuhle epizodu. Puťa, krumpáč, kde jsi? Blbej krumpáč. Se ztratil. A já s ním? Ne, tam nejdu. Že by zde? Je průvan. Jo. OK. Tady nic není. Šance je, že najdeme krumpáč se sou zpátky. Kdo by to byl řekl, že tady postaví lázně?
chci krumpáč. Dejte mi krumpáč. Máme zpátky, no. A nebo máme ještě jednu možnost, a to, že si zvýším brightness a kontrast ve hře a na monitoru na maximum a najdeme krumpáč. Ale to udělám asi za chvilku až sám asi. Protože tahle epizoda brzy skončí. Projdeme to ještě jednou. Nakonec. A jestli na něj nenarazíme takhle z druhé strany. Tak evidentně budeme muset hledat nějak opravdu pečlivě. A tím vás nechci upřímně příliš zatěžovat, protože koukat půl hodiny na to, jak tady hledám ve tmě krumpáč, to opravdu není nic moc. Ještě se můžeme podívat přesně, jestli tam není něco jakože kde. Ale tam byla fakt matba, tam se nic nezobrazilo. Tady se nám zase změnila hudba. Zkusíme je zajít teda sem. To je jako pokračování, to potřebujeme najít prvé ten krumpáč. Potřebujeme najít prvé ten krumpáč, až pak můžeme jít sem asi. Tak jo, halejte se. On to začíná být poměrně únavné. A myslím si, že to ukončíme, protože jsme našli krumpáč! Jo. A proč ho nemůžu? Co? Tady je krumpáč. Jsem ho našel. No, to jsem ho fakt nemohl vidět, ale. Takhle když jsme šli, tak jsem ho nemohl vidět. Ale když jdeme, takhle už je to lepší. Jo, ale může mi někdo říct, proč ho nemůžu vzít. Jedna z těch věcí, když se zasekneme ve hře, nebo spíš já, a nevíme jak dál. Tak proto to ukončíme a necháme to zase na někdy jindy, abychom pak věděli. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Vanishing of Ethan Carter. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Mi neříkej, že to bude úplně jiný krumpáč. To bude jiný krumpáč, ale se vsadím normálně, to bude jiný krumpáč, tam bude těch krumpáčů víc. A vypadá to, že ne? Možná to musím nechat dojít do konce asi. Ne? Nemusím? To byl blbost. Už se opakuje. No nic, uvidíme se příště. Čau. We'll be right back.